Čau, ahoj, jak se máte, jako, a pište mi do komentů, kdo chcete, samozřejmě. Je mi úplně telefon, já jsem na hadvi. Jsem věděl, chci říct jednu prostou věc. Napište ještě do komentů. Kdo má zájem o oblečení, tak určitě napište, jaký styl materiálu, textilu, kůže nebo slesti na oblečení máte rádi. Slest, myslím, třeba na kabátu, kůži, na kožených bundách. Já třeba dávám přednost teď půjdu trošku ke kůži. Já mám dvě kožené bundy. A nejsou ani z hovězího, ani z prasečího masa, obě jsou z lidskýho masa. Říkám to úplně v kvítku, protože vy, co jste sledovali moje předešlé kanály, tak velmi dobře víte, že já jsem, jaký jsem, a nikdo s tím nic nenadělá, ani Moxparta, velmi dobře to víte. A důležitý je, že ty bundy hlavně vlastním legální cestou, že jo, to je důležitý pro tady ten kanál, že já mám na to i papír, že ty bundy můžu mít, protože ty bundy jsou z kůže, z lidský kůže, ale ty bundy jsou vyrobený v Mexiku. Já jsem jsou dělaný na zakázku, důležitý říct, já jsem u té výroby těch bund byl, rád bych vám je ukázal, ale bohužel je mám v druhém bytě, kde přebývám, tak jednou udělám třeba video v těch bundách, ale ono to nevypadá o nic jinak než klasická kožená bunda, kterou si koupíte tady v Čechách z nějakého bejčka nebo krávy nebo z jakýkoliv kůže jiný, jo. Prostě to nepoznáte, to je natištěný, že jo, ale to vůbec nepoznáte, že to je lidská kůže, ale ten pocit prostě mě osvobozuje a dává mi smysl nějaký. To je jedno, ale je důležité říct na konci na začátek tohoto videa, že ty bundy mám z Latinské Ameriky, z Mexika, z Tejovany přímo. Byl jsem u toho, když mi dělali na zakázku, nebyl jsem u té popravy, to ne, ale můžu říct, že jsem to viděl a když jsem to viděl, tak jsem viděl sice, jak to dělali z těch žen, ale ty ženy už byly mrtvý, v igelitkách rozřezaný na kousíčky, ještě se tomu dělali, ne na kousíčky, ale na kusy, byly dvě ženy na pět kusů a pak je vlastně těch pět kusů nasekali mačetou a pak to zeznou a bodno zeznou a potom to sečnou mačetou, jenom sesekávali vlastně z těla tu kůži, jo, a to trvalo zhruba týden a pak měsíc to nějak tkali a zhruba byl jsem tam půl roku, než mi to ty lidi tam vyrobili. Já vím, že se mi ty díváte jak na zvervíka, ale nejsem zvervík, jsem jenom originální. Proto jsem taky, když jsem si byl vybrat kožich, tak jako někdo chce být extravagantní tady, tak si koupí třeba kožich z činčily, že jo, nebo já chtěl být ještě víc extravagantní, tak jsem jel do Tajska. Prostě byl v Tajsku, jak víte, že tam když si někdo jde koupit kožich, tam se kožich prakticky nenosí, protože v Tajsku je docela teplo, až vedro bych řekl, na můj vkus, ale důležitý nakonec na začátek tohoto videa, že se tam vyrábějí kožichy a i jiný oblečení ze psí slesti i ze psí kůže, dělají se tam kožený bundy ze psí kůže, dělají se tam kožichy ze psí slesti a já mám 18 kožichů ze psí slesti z Tajska, který nekoupíte na žádném e-shopu, nikde. Musíte si proto zajet do Tajska a stejný postup, jak s těma bundama koženýma, jo. Prostě musíte si na to počkat, akorát, že tohle to netrvá měsíc, ale trvá to 14 dnů, jenom, že když jdete do Tajska, aspoň já, když jsem do Tajska, jak jsem tam byl 2 měsíce, když už jsem měl těch 60 kožichů vyrobených, já jsem si jich vzal 8, zbytek jsem dal dál, protože mám víc extravagantních kamarádů, který prostě nebaví nosit. Víte, co mě nebaví nosit? To, co nosí druhý. Mě prostě nebaví nosit
kožešiny, kožený věci z bejčka, neboli z krávy z prasečí vůbec. Mám ze dvou žen, mám na to papíry z Latinské Ameriky, že to můžu vlastnit i v Evropě, i ve slovanských zemi, i přímo tam mám velký otazník, že to můžu nosit a vlastnit v České republice. To samé s těma čoklýma kabátkama, to samé. A vím, že někteří z vás, kteří si pustí tohle video, sami kouknou jako na zrůdu, ale to je v pořádku, já jsem lidská zruda. Dexter byl proti mně pohádka.